Čau, Tomasi, jsi na cestě? Dnes má Tomas slyšení před soudem. Je obviněn z trestného činu. Už se nechce dál dívat na to, jak jeho dětem ČEZ pohřbívá budoucnost. Proč si Tomas myslí, že je v současné situaci potřeba vytvářet co největší tlak? A to i za cenu překročení mezí zákona? Jmenuji se Thomas Frank, původem jsem z východní Německa a v roce 89 v létě jsem se přestěhoval do Prahy na studium a od té doby vlastně tady žiji. Dneska jsem si musel vzít volno z práce, protože mám stání u soudu pro Prahu 4. Jedná se o to, že jsem posprejoval budovu ČEZu. Po skončení demonstrace Tomas na budovu ČEZu začne sprejovat 2025. Jsem docela nervózní, ale snad to nějak dopadne. Chce upozornit na to, že uhlíkové neutrality musíme dosáhnout výrazně dřív než v roce 2050. Takže pane Franke, právě jste si dopustil trestného činu poškozující budoucí porotrat a vy si vlastně svým stavem. Tímto vás zadržuji při napadení. Vlastně už mě samosoudkyně odsoudila, jenom že jsem podal odpor a dneska budu vlastně první stání, kde se bude znovu jednat o tom přečinu. Samosoudkyně mě odsoudila k peněžitému trestu 10 000 korun a nebo náhradní trest by byl měsíc ve vězení a hodla mi říct, že pokud by došla ke stejnému závěru i dnes, tak peněžitý trest nezaplatím, těch 10 000 korun radši budu věnovat stávkujícím studentům z Fridays for Future a místo toho budu na měsíc do vězení. Pak bych chtěl mluvit o tom, že vlastně už 30 let zcela jasně víme o klimatických změnách. Tehdejší britská premiérka Margaret Thatcherová v listopadu 89. na půdě OSN mluvila o tom, že klimatická změna je fakt, že bychom měli přestat o tom debatovat a měli bychom konat. Of all the challenges faced by the world community in those 4 years, one has grown clearer than any other in both urgency and importance. I refer to the threat to our global environment. It is mankind and his activities which are changing the environment of our planet in damaging and dangerous ways. Přesto posledních 30 let bylo promárněných. ČEZ vypouští víc emisí než veškerá automobilová, nákladní a letecká doprava s průmyslovou výrobou v České republice dohromady. Na rozdíl od mnoha dalších států Evropské unie tvoří v České republice energetika významnou část uhlíkové stopy každého obyvatele. ČEZ a ostatní firmy totiž provozují hnědouhelné doly, aby mohly za hranice vyvážet levnou, jenže špinavou elektřinu. Jiné škodliviny, které ČEZ vypouští, způsobí každý rok 730 předčasných úmrtí a také další zdravotní potíže, které v součtu se ztracenými pracovními dny mají za následek hospodářskou škodu ve výši 50 miliard korun. To je násobně víc než roční zisk ČEZu. Tak chci mluvit o tom, co bude z mých kluků za 10, za 20, za 30 let, jestli budou zase promárnění. Tak vlastně je čeká neuvěřitelně těžký život, protože samozřejmě všechno spěje k tomu, že nebudou žádné zásoby vody, potraviny a vyústí to ve váleční konflikty, ve konflikty uvnitř státu a proto bych pak v závěru chtěl apelovat na soudkyni, aby myslela na svoje děti, na moje, aby pochopila, že se cítím v krajní nouzi a abych odvrátil to, co nás jinak čeká. The multinationals have to take the long view. There will be no profit or satisfaction for anyone if pollution continues to destroy our planet.
Takže jsme pár minut po ukončení soudního jednání. Náš kamarád Tomas byl odsouzený ke 100 hodinám obecně prospěšných prací. Soudkyně teda uznala Tomase vinným s tím, že Tomas se hájil hlavně tím, že jednak žádná škoda nevznikla, jednak ta škoda, i kdyby vznikla, tak je neporovnatelná se škodou, kterou páchá ČEZ. Jednak je přesvědčený o tom, že to, co dělá ze vlastních pohnutek a pro svoje děti, neboť životní prostředí je téma, který se řeší už x let a pořád se nedělo dostatečný počet kroků k tomu, aby se něco změnilo. A ČEZ je jedním z hlavních aktérů, který životní prostředí u nás v Čechách poškozují. Soudkyně přesto používala hlavně argument toho, že občanská neposlušnost není vlastně jako legitimním prostředkem pro nějakou změnu společenských poměrů. Hlavně argumentovala tím, že už samotný koupení spreje nějakým způsobem poškozuje životní prostředí a současně argumentovala tím, že tím hlavním hráčem je Evropská unie, kdy přímo řekla, že my jako český stát jsme pod nadvládou Evropské unie a tudíž bychom asi měli spíš tlačit na Evropskou unii, aby zavedla nějaký způsob kvót na poškozování nebo na chránění životního prostředí. Tudíž ten Tomasov čin vůbec nepovažuje za legitimní, právě proto nakonec vynesla rozsudek, že teda shledává Tomase vinným. Nicméně to, co já považuji za důležitý, je asi to, že Tomas tam velice pěkně vysvětlil, jaký jsou jeho osobní pohnutky, proč on sám si myslí, že musí jako občan dělat aspoň to, k čemu on sám má prostředky a že považuje ten způsob, který on sám zvolil za protest, jako zcela legitimní. Takže teď bude mít Tomas čas na to si rozmyslet, jestli podá nebo nepodá odvolání a bude s tím rozsudkem ještě nějak dál bojovat. Je tam vícero aspektů, jednak i ve svědectví čtením před soudem toho zaměstnance bezpečnostní agentury zaznělo, že vlastně já jsem nespůsobil žádnou škodu, a tak je zarážející, že teď mě za to odsoudili. Za druhý, co se týče zasahování do práv druhých, právě o tom jsem se snažil mluvit, že ČEZ každodenně zasahuje nepříznivým způsobem do životu spoustu lidí. Tím, že způsobuje 730 předčasných úmrtí ročně. To jsou 2 lidi jako za den. Dále samozřejmě každý člověk, každý zvíře konec konců zanechává nějaké stopy v přírodě, ale jde o tu souměrnost toho, do jaké míry zasahujeme do svého okolí. A ten problém je to, že zcela evidentně ČEZ se nesnaží snižovat svoje dopady. Jako když se chvástají s akcionářům tím, že za minulý rok zvýšili výrobu a spalování uhlí na svých elektrárnách. The evidence is there. The damage is being done. An environmental or climatic change produced by man may take on a self-sustaining or runaway quality and may be irreversible. Whole areas of our planet could be subject to drought and starvation if the pattern of rains and monsoons were to change as a result of the destruction of forests and the accumulation of greenhouse gases. Já i další lidi budou pokračovat vlastně v kampani nekolaborace s českou vládou, dokud neučiní vážné kroky směrem k mitigaci klimatické krize.